Ahoj, hezký večer vám přeju všem, kdo jste si našli cestu dneska ve 22.22, což je takový pěkný, hezký čas. Asi už i slyšíte, že na pozadí hraje nějaká hudba a není to žádná moje výtahová hudba, kterou by jsem tady pouštěl pro potěšení vašich uší, ale ta hra se line, teda hra, to je kecám, hudba se line ze hry Dirt Rally. Vítám tady úplně všechny, kdo sem přišli, doufám, že vás tady bude hodně, byť jsem říkal, že to bude pospartianský fotbal, ale o nic v něm nejde, Sparta stejně prohrává, ostatní týmy už jsou taky rozřešený, takže jsem to dal takhle trochu dřív, aby jsme nečekali až do 11 nebo do kolika do večera, ale na druhou stranu tím neříkám, že zase dřív skončím, že jo, ono jako přeci jenom čtvrtek, to je takový malej pátek, nevím jak to máte vy, ale já zítra budu doma sedět, budu pracovat z domu, tak aby jsem stihl všechno odbavit a hlavně jsem se stihl pak večer, na večer, odvést ke Kátě, která teďka je pryč, tady není, proto možná budeme hrát trochu díl a pojedeme do Dánska na advent, takže já to mám taky hodně jako nahuštěný do sebe, Sparta teďka vyrovnala, super, gratulujeme Spartě a všem ostatním, já to mám teďka takhle nahuštěný, takže jsem takový quick a rozjetej, teď jsem natáčel nějaký další věci, abyste měli na co koukat v sobotu a v neděli a taky v pondělí, protože přijdu až opravdu v pondělí večer. A v úterý jdeme do kina a takový ty věci, takže je to hodně a snad to bude stát za to. No jo, hele, jsem Spartan, fandím Spartě, no, tak jako jsem sice z Hradce, ale fandím Spartě, Slejdre. Dnes jsem udělal 100% portál MELF Achievementu, War 1000, gratuluju ti k tvému krásnému úspěchu, 100% jakýkoliv trofej, to se musí ocenit vždycky. Káťa tu něje, bude čas aj na porno. Jako na moje porno, to nechceš, kámo. Ahoj Pablo Escobaro a zdravím taky Ugátora, jsem si všiml, nazdar Ugo. Čau, vítej tady a všichni ostatní samozřejmě, Beggy, Slater, Fuchs, Jakub Fuchs, aby jsme to řekli hezky, Steam Demona, Player Miloš, Loisíka tady moc často nevídám, nebo se úplně nepamatuju, ale nové tváře vídám velice rád, už nás tady poměrně hodně, to se mi líbí. A ještě jsem chtěl udělat jednu věc, chtěl jsem poděkovat Speedemu. To je Speedy, je blázen. Speedy kouká na nás, na mě, na Káťu, na Apple a tak dále. A Speedy mi poslal 50 euro. Speedy si blázen. Měl si to nechat třeba na vánoční dárky, ale na druhou stranu, že jsi to poslal, jsme o tom právě s Káťou bavili. Jakože opravdu blázni největší. A budeme kupovat světla. Takže to určitě se to projeví na kvalitě vysílání, nejenom mým, ale třeba i Kátiným v podstatě a hlavně na Apple tu taky, co natáčíme doma. Takže určitě veškerá ta tvorba jakoby tím bude podpořená. Takže díky za to a teď už asi můžeme přejít na to, proč jste tady, že jo. Co jít ne, všem vám děkuju. Nazdar Tiburone. Čau. Jít ne, co tobě? Popiš mi to tam, já se tím přepnu do hry. To je Dirt Rally, ještě jsem stahoval hudbu, musím se tam překliknout. Jediný blbý je, že já v té hře mám na to poměrně hodně hodin. Poměrně dost. Ale blbý je, že s volantem, dámy a pánové, a já nemám volant doma. Cože, moje stylový vousky miluješ? Jako v jakým smyslu? Nemám volant, pánové, nemám ještě volant. Já jsem kupoval to Japonsko, že jo, a ty prachy, které jsem chtěl dát na volant, tak v podstatě padly na volantko. Na volantsko padly, ty vole, co to kecám, na Japonsko. A jo, Ugátore, když já mám rád i ty šťávy, takže se to může skloňovat klidně i Ugo. Ugu, no, dobře. Aha, Loisíku, sleduješ mě dlouho a dneska píšeš poprvé, jsem zvědavý, jak to pojede. No to jsem taky zvědavý. Já jsem zkoušel. Hele, nevím, jestli jste hráli, nevím, jestli jste hráli tu betu, alfu, nebo co to bylo předtím, early access teda, tak ano, tři možnosti jsem měl a třikrát jsem to podělal. Tak vlastně ono se v zásadě nic moc nezměnilo jako od té verze, takže jsou tam akorát pár nových aut, což si můžeme udělat třeba tady ne, v custom event třeba, když máme rally, tak tady vlastně já discardnu, máme tam třeba Monte Carlo, to je hezký, tři stage, to znamená jako na rozjezd, tak vám tady ukážu. Tak jsou tady ty nové kategorie, tyhle ty tři, doplněný o nějaký další auta, takže tady zatím máme tyhle ty novinky,
který ještě jsem ani pořádně neprozkoumal, je klasický Subaru Impreza z roku 2.1 a tak dál. A pak je tady ještě tady speciály 2.10. Takže taky celkem zajímavá nabídka, zajímavý takový jako vhled do těch dalších vozů. I když mám takový dojem, že zrovna tato skupina tam byla obsazená těmhle s těmi dvouma vozama v tom Early Accessu a Hyundai a Volkswagen tam přibyli později. A Zdeňku, vyplatí se pořídit si Xbox One gamepad pro hraní na PC? Hele, já tady mám tenhle gamepad, ten starý X360-kovej. Mám tady i ten novej, X1-ovej, ale hraju na tom 360-kovým. Tak. Čau Zdeňku, koukám na tebe pravidelně a dnes už jsem tě chtěl pozdravit. Pacováček, je, ahoj pacováčku. Generál Macek, já pamatuju Conor McRae 2. Jo, promiň, Eatne, jsem tě neřekl, omlouvám se. Tak, celouše už nalákala hra o trochu víc, protože je tam Focus 2 jedničkovej. Tady, ne, počkej, ten byl tady někde, tady. Podle mě nejlepší rally hra je Richard Barnes Rally, nedávno jsem si to znovu nainstaloval a je to super i dneska, když ožilíš tu grafiku, jízdní model je prostě pecka. Pepe je a už takhle ti můžu dopředu prozradit, že opravdu jsem ho zhledal ještě lepším a ještě kvalitnějším. V Richard Barnes Rally. Tohle to se sice tváří jako simulace, do jistý míry to simulace, ale pořád je to taková jako arkádička, no. Myslíš, že by si mohl mít po novém roce třeba partnerák už, aby jsme si mohli změnit kvalitu streamu? Hele, já tohle fakt neovlivním, já opravdu streamuju každý druhý den, dávám do toho docela dost jako energie a tohle fakt neovlivním, jo, ty věci, které se kolem toho píšou, že musíš splňovat, jsou fakt ještě dost brutální a já mám fakt strach, že ještě to bude nějakou dobu trvat. Dej mi Mitsubishi Evo. Tak hele, už jdeme, ano, přistoupíme už k výběru vozů. Říkáš Mitsubishi, kde pak bylo? To je až tady v R4kách, tady, dobře, vezmeme si Mitsubishi a jedeme tady Monte Carlo. Vývojáři obalili tu hru sněhem. Je to takový jako jejich dárek. Takže uvidíme, no. Já jsem hrál poslední rally Colina McRae Rally na PS1 na fotbalovém soustředění, ale to už je hodně let, Mišuge píše. No jo, no, tak chápu. Já jsem hodně hrál dvojku Colina. A po té době nějak extra, no hrál jsem takový ty všechny věci, takový ty grid jednička, to mě hodně bavilo, by to samozřejmě není jako rally, ale pak dirty, že jo, to už byly takový, jakože tam byly takový ty různý eventy kolem toho, už to nebylo úplně takový, ale ta jednička nebo dvojka, to ještě bylo docela fajn. Hrál jsem všechny ty hry, ale tohle to nejvíc připomíná prostě takovou tu zlatou éru kolem Colina McRae, právě 2, 3, 4 a tak. Je ta hra už potvrzená na konzole? Ano, Barisi, je potvrzená na konzole. Tuším někdy v lednu, v únoru, by měla vyjít v krabicovce pro PCčko a zároveň pro PS4 a Xbox One. Vyplatí se pořídit si Xbox One gamepad pro hraní na PC, už jsem odpovídal. Kdy byl Superway, první dirty taky. Pravda. Jdeme na to. Obávám se, že zrovna tohle bude hra, při který nebudu moc asi extra komunikovat s váma, takže v RZ-a, respektive mimo RZ-y a v nějakým čekání a podobně, tak si určitě to proberem, co jsme viděli, co jsem hrál a tak. Případně, když se budete chtít něco zeptat, tak určitě se ptejte a uvidíme, jak to půjde. No. Nazdar Domíku, ahoj. Tak, jedem. Snad nám to běží plynulé, snad to je všechno v pohodě, snad já doufám, pevně. Na první kolo si nechám možnost stlumit zvuk třeba například. Je to ještě asi hodně, bych řekl. A já to můžu tady stlumit. Jsem úplně blbej, já to můžu stlumit tady. Takovým tom digitálním mixu. Tak. A jdeme na to. Jinak ještě jsem chtěl říct, že na první jízdu, takhle tady teďka mezi váma, byť už jsem hrál a už jsem trénoval, tak já jsem hrál poměrně dlouho, takže nejenom trénoval, ale už s tím gamepadem jsem se snažil opravdu hodně jet, tak jsem zatím jako opravdu slydal, že ta kamera z blatníku je fakt nejlepší. Tak ano, já se musím dostat zase do toho, že tady musíte poměrně ostře vždycky volantem
natočit. Nazdar Hensene, čau. A ten sníh tomu dodává úplně jako jinačí rozměr. Musí se mnohem víc brzdit kvůli tomu sněhu. Říkám, mnohem víc brzdit, teď jsem tam narval do skály. Já třeba tuhle tu trať znám, ale jezdil jsem jí normálně jako... Jezdil jsem jí prostě normálně bez sněhu, no, ztrácím 8 sekund. To je hodně, no. To je jako hodně, no, tady. Hergot, blbej sníh. Nějak kamera tam samozřejmě je. Woo! Zapad sem a ztrácím 13 sekund. Prasklý okno, můžu tak jest. Okay. Já to prostě s touhle kamerou extra neumím a s tou chase už vůbec ne. Já můžu cítit, nebo můžete vidět tu trať. A nejde to, je to špatný. Sakra, jsem prošvih začátek neprošvih. Dáme si ještě jeden restart, já se budu teďka soustředit víc. A jít neodpověděl jsem ti, omluvil jsem se ti a přivítal jsem to tady taky, já vím, že tady seš furt, každým streamu. Jo, já vím, že to chce volant, mě to na tom volantu prostě jako fakt bavilo a šlo, když jsem ho tady měl, bylo to úplně něco jiného, jako jo, jsem tady dupal na ty brzdy pěkně, takový ty opravdu ostrý průjezdy těma zatáčkama, jo, jako takový ty kopy prostě do těch brzd, jenom kdy to auto se tak jako sedlo. Já o tom vím, že to je lepší, no, ten gamepad je přece jenom takové jako... Má ten menší rádius, ale budu se snažit. A je strašně důležitý tady to auto mít neustále pod plynem. Prostě v momentě, kdy jako pustíte prst z plynu, v tomhle případě teda prst, tak se začnou dít věci a není to úplně dobrý. Já samozřejmě jako budu ty vaše dotazy nebo nějaký postřehy číst, věřte tomu, že jo. Ale teďka v tuhle chvíli to fakt nejde. Četl jsem, že tam něco někomu v rally hrách chybí. Tak fakt se snažím teďka úplně na maximum. Wow, to bylo moc tady, moc. Tohle bude hodně dlouhá RZ, hodně dlouhá. Já to nezatáčím vůbec. Šance, aby se tady objevila Fabie, celkem bych řekl, že je. Nevím, jestli Ofiko, tam ten hrb byl zbytečný. Myslím, že ho tak jako prostřelím. Nevím, jestli Ofiko, ale určitě byste tady objevit mohla pomocí nějakých třeba modifikací a tak dále. Škoda, velká škoda. Je to úplně podle představ. Připomínáš mě s klávesnicí, tam mi dopíše. Hmm.
Nazdar fešáku. Taky zdravím. Vendo, ty to dneska pálíš, no tak snažím se, no, nechce, aby to vypadalo úplně jako na tom nepopulárním prvním streamu na hry, jak jsme ještě dělali s klukama, to bylo takový horší. Ale jsou ty podmínky fakt úplně na prd. Je to jednou rozhodí a je to zlý. Já se fakt omlouvám, že dneska budu takový jako mlčenlivý Bob trošku, co se týče toho závodní. Navíc nikde jí napsáno, že musíme jenom závodit, můžeme tam pak klidně hodit něco dalšího nebo jiného. A krucinál, viděli jste to? Tak to je blbý. Aha, já mám... Měl jsem plíchovou pneumatiku, no, já jsem najel do toho obrubníku, co tam je. A ztratil jsem minutu 30, opravil jsem si tu pneumatiku, ono by to asi nebylo moc dobrý, jet s tou proraženou pneumatikou ještě takřka půlku té RZ-ty. Tak jde o to, že tohle tam myslím v té Early Access verzi to myslím nebylo, vy jste si myslím nemohli nechat automaticky opravit ten defekt. Špatně se mi tady brzdí. Kdy vysílají Spartu? Spartu už vysílali nebo vysílají na nově Sport, tuším. Určitě ne, tuším, 100%. Já jsem zabil auto. Shit. Dá se plyn a brzda místo pedálu navolit na volantu? Ten dotaz, jako samozřejmě chápu ho, moc mu nerozumím, proč by tak měl někdo chtít. Ale myslím si, že by to jako v zásadě mělo fungovat. Určitě nevím, jestli jako přímo v té hře, když asi jo, tam to nastavení samozřejmě je. A nebo pomocí nějakých utilit, ale to by asi nemělo být žádný problém. To je softwarová záležitost, že jo, převážně. Tyhle, tohle to jsou fakt hrozný, ty. Tyhle ty obrubníky jsou fakt strašný. Kvůli té proražení pneumatice ztrácím fakt strašně moc. Ne, pardon, zaparkovaná auta. Jo, Sparta to otočila, jsem odešel. Zapomínám, že tady jsou ty vracejdy, tak bude ještě jedna. No teda.
right 4, 120, press. Nazar George, stál jsi mě teďka dveře. Tak, Fremen tyhle ty závodní hry nemůže nás tohle pohledu. No dáme si jiné, já vám to ukážu, jestli je to lepší nebo horší. Nebojte, času dost. RZ-ty jsou teda ale brutálně dlouhý. To 10-minutová rychlostní zkouška. I když já vím, že tam tu dlouhou verzi. No a už jsme tady za zatáčkou doprava, už jsme tam. No, šílený. Přesně, nemám asi zimní pneumatiky, nebo nevím. Bylo to šílený. Vnímáš toho chlapa, co na tohle mluví, nebo jenom ty zatáčky, co se ti zobrazujou? Vnímám, poslouchám ho. I ostatní verze jsou tak dlouhý. Ne, tady ale byla, myslím, vybraná jakoby ta verze dlouhá, jako jo, ale je to poměrně dlouhý. Zažitek dost evokuje kluskou trať, to se moc hrám nepovedlo zatím. No, ta trať je hodně kluská, upřímně, ta je hodně kluská. Jak je to s modelem poškození? Kolik toho auto vydrží, než ho zrušíš, a co se týče jízdního modelu, pociťuješ rozdíl mezi jednotlivými auty? Ano, rozdíl mezi jednotlivými autama rozhodně pociťuju, to opravdu jo, každý z nich je úplně jinačí a nemluvím jenom o takových těch elementárních rozdílech, jakože něco je 4x4, něco je na zadní, něco je na přední, to je vůbec jako obrovský rozdíl, ale ten rozdíl tam prostě je a je to fajn určitě. Povrchy jsou jiný, i když bych řekl, že oproti nějakým simulacím, oproti třeba tomu Richard Barnes, tak jsou jako mnohem přilnavější. Oni jsou málo přilnaví, co se teďka ostatně mohli vidět, to bylo taky hodně jako velký zrcadlo, ale jsou pořád ještě víc přilnavější, než to třeba bylo u toho Richard Barnce, který fakt jako jste museli hrát s volantem, i když znám borce, který to hráli na klávesnici a byli v tom hodně dobrý. Georgo, nepřišel jsi o nic, člověk musí taky dělat věci do školy, jasně to chápu, neboj. Dynamický počasí se tam myslím úplně nastavit nedá, myslím, že jak to začne, tak to skončí, ale myslím, že tam docela dobře funguje pohyb času, tuším, že se může i stmívat, že jsem tam myslím taky už zažil. No, já tady tím takhle poskočím v té rally dál, jenom tak jako tady do dalšího menu, jsem sedmej. Sám bude načítat. 87, cože? 87 lidí, tak to je hustý. Anonymitu si, zítra je pátek, jdi chlasta. Woodby si, nepřišel si o nic. Hej, Miko Raule, už po slovensky čáme zpátky, hej. Dobrý, pojďme zpátky do hry, zkusíme jiný pohled a pokračujeme tady v Monte Carlu. Taky docela druhá trať koukám, máme tam 30% ledu, 53% asfaltu, 17% sněhu. No, to jsem sám trochu zvědavej. Tak. Hele, svůj osobní, já bych řekl, že rekord Noso je 87. To je hustý. Musíme se napučet, aby nás bylo víc. Budvi si... Jo, hele, nemáš za co Layers of Fear, připraveno. Až dohraju Somu. Jo, vlastně, já jsem říkal jiný pohled, že jo. Tak, pohled za autem, jo. Já vůbec jako nedokážu vnímat tu trať. Jo, prostě to je pro mě úplně jako nehratelný v tomhle tom pohledu. Úplně nehratelný. Z kabiny, dobře. Right over press, right 6 long times 5 and continues 80. Left 5 longer press 60. And the left. Into right 3 long. Open 100.
Už to je fakt šílený. A vůbec nic nevidím, super, dobrý. Světla omlácený, to tak nebude vidět vůbec nic. Ach jo, já jsem se fakt s tím gamepadem ještě gamepadem vážně ještě nezžil, absolutně. Ty kamery jsou nepoužitelné, no já říkám, já prostě opravdu dokážu používat jenom tuhle. Jasně, volám na špatné straně, ten za to za všechno může. Je prostě... To je jako jediná možnost. Oh fuck. Kdeže ti udělali řidičák, tyjo, ještě štěstí, že hraní her se od reality tak strašně liší. Já teda nevím jak ty, ale já prostě rally nejezdím takhle jako mezi autama v provozu. A jinak mi dělali řidičák, jsem si dělal řidičák Hradci Králové. Nejde to. 97 diváků, kde jste to vzali? Kluci si dál, díky, to je úplně hustý. A zrovna taková debilní hra. Nazdar Krakene, čau. To je fakt špatný. Ding, ding, ding. Přesně, je tam stovka hype, tak to je hustý, to je hustý. Díky moc lidi. Já se musím snažit před takovým publikem. Ne, dobrá je to hra, ale debilní výkon spíš. Jsem tak vylepšit. Tak, dobrý, jeden, jeden. Odhal vypracované tělo za sto lidí. To ne, to nechceš. To nechceš. Oslavíme to tím, že nebudu hrát dneska jenom Dirt Rally a že tady budu dokud neodejde poslední. To jsem možná trochu přehnal. Moc, ježiš, dobrý den, potřebuji vyléčit. Sparta vyhrává 3-1. Spartě gratuluju taky, tam má aspoň 100 lidí. Ne, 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 nebuďte tady do rána, prosím vás, já jsem nechtěl tohle říct. Ještě nebyl Rallycross, ukážeme si Rallycross. To auto je dorobaný úplně. Přesně, vy se dáte na směny, vlastně nikdo neodejde, že jo, no to víš, že jo. Ne, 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 to byl blbej slib. Ježiš. Mluvám se všem nově příchozím, že jsem je neoslovil ještě, ale nejde to úplně. Oh, kruci. Potom jsem u zádních zlomil o koleno dvě klávesnice, cože? 110, ty vole, jste fakt plásni. To je hype úplně, to je hype. To bude ten slibovaný hodinový stream, ne, to ani hodinový, 100 hodinový. Netrav se, já hrám takto F1, ne Togo, to jako je opravdu špatný, jako jsem sedmý, aspoň jsem nekles a myslím, že asi ani neklesnu, pokud to zajedu nějakým způsobem.
100 lidí nic, až se ta kupa dokouká na Spartu, tak to bude teprve masakr, snad jo. Ren asi robí fake účty, Ren vůbec není doma, protože Ren je na vesnici a nemají tam internet. Za 200 se sléknou půl tíla, to jsem neřekl. To jsem, nic takovýho jsem neřekl. To se vyprošuju, já se slíkat nebudu. U Relikosu se akorát rozčíl, když někdo pošle na Vantina, no uvidíme, dojedeme tady tuhletu monadskou rally nebo ne. Chcete jí dojet, anebo tam dá něco jiného? Mám fobii z těch tolika lidí. Já ne, ale jako to, tak já jsem zažil na streamu i víc. Zavěř si se oholíš, neoholím se, ty vole, budu vypadat jak šestiletej kluk. Vůbec, máme tuhle rally dál nebo nějaký další, chcete vidět ty módy? Bychom taky mohli dát něco dojet, dobře, s tím demona říká dojet, tak. Ty vole, no jo, něco myslím na 200, to já nevím, já tohle nejsem připravený, to je úplně to. Ty vole, chladič je špatnej. Něco vymyslit, to se to řekne, já fakt nevím. Já to neznám, nemučte mě, já tohle neumím. Nevím, co mám dělat. Polej si hlavu jogurtem, já nejsem fetipilo, jako, opravdu. Přemýšlím nad tím, no. A nevím, co se v takových chvílích dělá. Pozor všechny na pivko, no to víš, že buben, prosím tě. Ne, musím to vymyslet. Budu nad tím přemýšlet. Ježiš, ne, nepadej tam do ty díry, dobrý. Jo, ztrácím takových sekund. Už jsme dojeli. Stačí díky lidi, že jo? Tak jen Hradeckou, dobrý, tak jsem právě teďka totáloval auto. Ach jo. Pohled z nárazníku, no ale jaký jiný, že jo? Hele, já si nemůžu narůst taktickou beard, protože to je jediný, co tady mám. Je to jako retired jako z celý tý rally, jo? Aha. Dobrý, tak jo, tak si dáme rallycross. Jaké já jsem jezdil? Já jsem jezdil, tam byla myslím ta Anglie asi jenom. No, zkusíme to jako final only. Final lap zpět, AI difficulty normál. Zkusíme, vybereme si nějakou káru. Peugeota asi ne. Forda, chci Forda. Subaru? Ten Subaru. O, Sergio, ahoj. Auto je na kaši, ale emise OK. Zničil auto a zabil posádku. Jsem zvědavý, kdy přijdou první spameři. Matěj, to je hustý, že tam jde i takhle skončit. Fakt se mi to líbí. Jo, jako, ta hra je fakt dobrá, ale chce to prostě čas. We like burgers. Nazdar. Tak, Joker Lab, nevím, jestli znáte tyhle ty super stage, ty rallycrossy, tak musíte jednou jet. Musíte jednou jet po takový tý delší trati. Co dělá? Proč mě strčil? Ty vole. To je jeden Jokera. To je hustý.
To není Demolition Derby, já vím, to je rally. Ježiš. Proč nehraju spolu v kabině? Protože mi to moc nejde z kabiny, opravdu já. Prostě jediný pohled, který jako zvládám uřídit. Jsem poslední. Ty kráso. Musím prostě tady zkusit vyhrát. Ty vole, jak to, že tady tolik lidí, co... Jak je to možný, co zase tam děláte? Zdar krčáku. To snad ne. Jak by to hezky šlo, ale už to je už špatný. A jinak jo, hele, peníze budu vrážet do G29, ano, přesně tak. No zkrátka tý... Zkrátka tý PC PS4. Ne. Tak mi to hezky šlo. A tohle je tak blbý. Už ani nemůžu být lepší než šestej. Ale to dáme. Dneska Rallycross vyhraju jeden. Já jsem si chvíli nervózní, přesně tak. A já si to zopáknem tady. Vy mi tady shareujete takhle, no tak to vám samozřejmě moc děkuju, to je moc hezký. Jsem samozřejmě moc rád, díky. Ještě by mi tak hezky šlo. Ach jo. To je úplně špatný. Co se tady děje, prosím vás? Ripley tě šeroval a já těž na stránce, kde mám 18 000 fandů. Mambo, ty jsi blázen, díky. Ahoj, siky. Dostal se někdo do uzavřené alfy nového Duma? Bavilo vás to? Nehrál jsem novýho Duma. Sledoval jsi jako na Prima Cool. Ahoj, Toma Lopez. Je tam i volba obtížnosti? Je tam volba obtížnosti, jestli se bavíme o téhle hře. Volíš jí úrovní AI, to je umělé inteligence. Otevřel jsem všechny notebooky, co doma mám, a na všechny jdeš. Jakubke, ahoj, čau, a díky, že jsi přišel aspoň na chvilku, čau, a díky moc.
Tyba, já tohle musím nějak restartovat a zkusit to udělat znova. Nevím jestli tuhle. Ahoj Krizisy. Nevím jestli jako mám tuhle dát nebo ne. Mám to zkusit ještě jednou? Mám to zkusit? Co myslíte? Bude to? Není zase tak těžká ta trať, ale má své místa, no. Jak to? Aha, no tak to je jasný, že jo. Když mám vypnutý, tak se mi nemůže objevit. Tak. Tak co myslíte, mám to vyzkoušet, nebo ne? Nazdar Xfox Tixi. Krčák něco pouští, moc nerozumím. Bez deště, no tak počkej, to musím nějak nastavit. Tak já to dám pokračovat a dáme... jinou tráť, dobře. Dáme Rallycross. A teďka jsme jeli co? Švédsko, že jo, asi. Ty vás tady bude dneska, ahoj Libore. Tak, dáme si zase jenom finále, 6 kol, normál. A někde se nastaví, počkej, randomize, quick save, randomize. Blendiak se přidal do zástupu, ahoj. Tak, musíme si tady dát tady hezký počasí. A zkusíme to s hezkým počasím a dáme si... mini. Smaškavil, ty máš dobrý nick, Smaškavil se mi líbí. Pak dáme i do vrchu, nemusíš se bát, Sonupko. Felák Matix, ty vás tady je. Aha, tak Mišuke vezmu Volkswagena zas pak někdy příště, já už jsem tady tak zvolil. Mám miniho. Pátý nejsledovanější streamer v Česku. Tak to je dobrý, protože teďka nikdo nestreamuje, že jo. Jdeme to zvládnout, musíme vyhrát. Jak to jsou tak rychlí? Já nic nevidím. To je vůl jak blázen, teď mi... Au! Co se to stalo? Znova. Tato trať musím nějak někdy pochopit. Jsou rychlí, protože mám mini? Je blbost. Tak já jdu tady do Jokera hnedka v prvním kole. What? Kudy? Aha. Tak ještě jednou, dobrý. Teď už to půjde, už to musím pochopit. Musím si říct auto a ne mini. Ještě jednou, jo? Víc brzdit Zdendo. Ty vole, to je debil, pardon. Zombíci jsou otravní, oni tak, jich tam nebude tolik, že jo. A to se nějak zmenšit, nebo já nevím. A je tohle možný? A dost. Poslední restart. To je fakt trapný už. Tyjo, Stormtroopři by možná byli stylovější, máš pravdu, já je vyměním za Stormtroopery. Větší nájezd sem. Tak, dobrý, nepustíme tam, dobrý. Dobrý. Jo, uf.
Willyfog mi věří, díky Willyfoge. Ani ne se pokusu, jo. Ty vole. Si omlátím o hlavu tohle, hele, uvidíš. Tam vyšetřují za nějaký katování corneru, já to slyšel. Snad to bude v pohodě. Ne, proč se otáčí? Neotáčej se! No jo, tak Willyfog má zkušenosti, přesně cesta kolem světa. To není jen tak. Tohle to prostě netočí. A vždycky to první kolo tak jako hezky zajedu, první dvě kola pěkný. What just happened? No. Tak to asi nebudu první. To je fakt peklo. Ne. Že to auto, to je jak, ono to je jak na ledě, nedám to. Když brzdí zákrutě, tak jasně, že netočí. A kde mám jít brzdit? To nejde brzdit předtím. Naposled. Přesně, já jezdím pro diváky, srdíčko, to tam je. Lepší. Nezakřiknou to. Oh fuck. Tohle je fakt špatný. To se auto ani neotočí, jako. Já nebrzdím, to prostě byl smyk. To je pekelný. Nazdar v Restleři, čauec. Oni jsou tak dobrý. Až zapnu kontrolu trakce, podíváme se. Akorát, že to není tady, že jo? Jo, počkej, hele. Launch control. Trakce byla na 5, jasně, tak ji dáme na 3. Stability control dáme na 3. Třeba se to bude líp ovládat. Snad. Až, no. Přesně, já mám trému, tady takových lidí. Přesně, takovýmto způsobem mi půjde Carmageddon. Dobrý, no, tak to zkusíme takhle. Zkusíme někam pokračovat. Jestli to bude lepší, nebo ne. Ten blok po česku, já sám, to jsem já. Uhuhu.
Sojezníka tam nečtu. No, hned je to lepší. Gymkhana v praxi, no. Ahoj vládče, ahoj, ahoj. No, dlouhej, já ještě jsem trefil ten manťák, no. Já už nám dveře, už toho nemám hodně. Fakt peklo. Koukru se netočí ani. Je strašně umlácený. Moc mi to nejde, já vím, no, nejde mi to prostě. Ty vole, to je fakt, ale mě úplně hrozně teďka mrzí zpětně, že jsem nenatočil nic s tím volantem, abych měl aspoň jako důkaz, jo, protože tady normálně jezdil RZ-ty na druhém místě, úplně v klidu, prvním občas, s volantem mi to šlo, ale tohle je fakt zlo. Navíc teď už to fakt ani netočí, jako jo, vidíte to? A nevím, co s tím autem. Zánovní stav, lehké oděrky. Dobrý, no. Ach jo, jak jsi dneska měl s Dendo? Hele, já jsem se měl dneska docela v pohodě, docela dobrý to bylo. No, to je, ale teď jsem takovej z toho rozhozený. Viděl jsi tacho a originální ohlašování zatáček? Pravá chlupatá, hrbatá, levá veveruška, neviděl člověče. A tak to má každý nějak jinak, ne? Čau Šreku. Trochu to rozhodí ručkou, jo, to víš, jo. Toho volantu je fakt velká škoda, ale já se ho koupím, opravdu, já jako se na to chystám a chci se ho koupit. Ahoj chudý Somálče, ale jde o to, že prostě teď jsem na to fakt neměl finance, už to bylo hodně. Ahoj Šreku. Lepší gamepad na Rally Dirt. Recenze to ještě není, ale je dobrý, anonymitus. Já vím, já mám prostě závazek zítra hrát. Trustmaster, ano, to by možná bylo docela dobrý. Buď to Trustmaster, anebo Logitech. Ještě se rozhodnu. Japonský volant. Tak, Pikes Peak. Jasně. Koukneme na to. Hezký počasí si dáme. Sunset, to vypadá hezky, sunset vypadá pěkně. Ahoj Brian Jury, nejsem Radek. Jsem Zdeněk. Ahoj Barošáku. Jsi já instruktora, určitě. Chudý Somálec, ty máš tu hru, no, můžeme zkusit jako mulťák, no ale nevím, já jsem ještě nějak neprojížděl, ten jsem se chtěl nechat na zítřek. Dej Soma zítra. Vore, nedám Somu zítra, protože já zítra večer už tady nebudu, já jedu do Kodaně, já jedu na adventní výlet. Ahoj Rudlo, měj se hezky, ahoj. V pohodě Briane. Jdem to vyzkoušet. Je tam pan Veselý, tady taky. To je hrozný auto tohle. Já tu trak neznám pořádně.
Oh shit. Zabil jsem pár lidí, dobrý. Je tam nějaký ten, není, jo, jasně, ten až na konci. Pustíme se. Ztrácím jenom 40 sekund na první splitu, to je v pohodě. Okej, tudy ne. Tak jedem. To je zlobivá tráť. Ne. Dobrý. Sorry, že nestíhám koukat, ale to fakt nejde. Vážně to nejde. Pořádně nebrzdí to auto ani. Člověk na to auto musí strašně drsnej, jsem zjistil, jakože musíte opravdu strašně brzdit. Žádný jako smyky, protože to tady fakt jako nefunguje. A ty vibrace do toho pedu jsou úplně enormní. Tak. Zdeněk je plný výmluv ke každému vozu, ke každé trati, já jenom popisuju, co zažívám. Nejlepší auto na závodě na vrchu je stejně Škoda 105, to jo. Já si říkal, že jsem ten Nick viděl, což je, jo, to asi řešit něco jiného. Už jste někdo nakupoval dárky, budu si já ještě moc ne, člověče. A to je s ním spíš, ten brzda plyn, tak jak to máš jinak jezdit? Hraju to bohužel na gamepadu, bohužel. Zítra mám vánoční večer, tak musím být aspoň trochu ready. Hele, proč netočíš VRC 5, je to arkána, to by ti možná šlo, tohle ti nejde, je to fakt hrůze, kdyby ti to šlo, tak se na to koukat dá. Tak se na to kouká, já vím, hobline, já vím. Ještě dáme chvilku, a pak nebudu trápit a dáme tam něco normálního. Zkusíme ještě jeden run. Vyléčíme auto trošku. Přesně, já to auto pouze odlehčuju cestou. A tady jsem zabil i minule ty lidi, ok, škoda, 15 sekund. To mě mrzí. A
obrubník a další 15 sekund. Tam najela ten obrubák a úplně to vyhodilo. Já ale Hobliny ti vůbec nic neříkám, já jako beru prostě, nejde mi to, já to chápu, tak jako jasný. Kurva. Není ale fascinuje, jak to je výkonný, to je úplně brutalita. A už jsem je nezabil tady. Škoda. To bylo docela dobrý. Ne, do lidí ne, ale teď je to blbý. Au. Ještě tam teďka ten obrubník byl, protože to bez něj by to asi skončilo někde v lese. Tak to skončilo tady v lese, škoda. Ne, dobrý, ne, dobrý. Au, nevidím, dobrý. Už to půjde. No dobrý, tak předtím jsem zkoušel nějaký předposlední nebo na třetím místě od konce, teď to bylo trochu lepší o jedno místo, no i tak, obrovská ztráta. Dá se nic dělat, no, v lese je to
Jo, v lese na jehličí, no, to jo. Z kokpitu by to bylo těžký. Co bylo dlouhý den, tak se to stálo, hodinu kouknu na stream, tak dobrou noc Deňku. Ahoj, stíne demono, ahoj, ahoj. Mhm. Pepe, já jako fakt souhlasím, i to je ostatně ten důvod, 6 celkově, 30 sekund ztrácím. Hele, ostatně i to je důvod, proč to vlastně hraju z tohohle, z toho pohledu, protože to je asi jediný pohled, kdy mi to opravdu připomíná, že to má nějakou rychlost. A asi proto možná ho tam mám a zároveň, že i vidím, ale fakt je ten, že nějaké to přenesení té rychlosti na toho hráče je tady poměrně dobrý. Tak jo. Hrál jsi někdy UFC? Nebude stream? Já tady mám UFC, takový to z loňska. Myslím, že to někde mám, člověče. Nevím, no, můžu na nějakou věc. Každopádně, ještě můžu hrát dál tuhle tu věc, která mi moc nejde, beru, uznávám, Kajuse. Můžu dát tady nějakou další rally, můžu tady hodit, tam to ukážu tady. Tak, můžeme tady dát nějakou rally, to znamená Řecko, Wales, Monaco, Německo, Finsko, Švédsko, Řecko, Wales, to už jsem jel. Tak jestli chcete ještě nějakou rally vidět v nějakým normálním settingu bez sněhu a tak, tak klidně můžeme. Ano, hra vyjde na konzole někdy v únoru. Hraju to s automatem, na gamepadu s automatem. Na volantu asi by to šlo, asi by to bylo vhodnější používat tu sekvenčku. Zkus random. Německo. Chceme. Je to blbost, tato hra popravdě. Chudý Somálec. No tak blbost. No, není to prostě popcornová střílejda. Samozřejmě, to chce cvik. Mám tady Německo, Wales, dej pražský okruh, ten tady není. Jinak jako klidně můžeme pak i změnit hru, jako jo, nemusíme nutně hrát dirt. Prostě já tady přehodím nějaký věci a můžeme tady hrát nějaký další. Project Cars taky dobrý, jo, taky, podobně se cvikem. Zatím mám Německo a Wales, tak ještě minutu počkám tady, než tam, nebo další rozhodne, jaká to bude trať. Vlastně ten volant je dobrý, pokud závodní hry hraješ, tak opravdu ten zážitek je mnohem lepší a zároveň seš v tom i lepší, bych řekl. Projeď to, co tam teda je. To už jsem projížděl, koukej, Monte Carlo, Germany, Finland, Sweden, Greece, Wales, no, ne, Monte Carlo a Monaco. Tak, bylo tady další Německo, tak Německo to rozhodlo s Audi Quattro, dobře, tak to bude Německo, dáme dvě stage, dáme Clubman a dáme tady, aby bylo hezký počasí, třeba midday a říkal si s čím, s Audi Quattro. Dobře, kde máme Audi Quattro, ta je v 80-kovejch. Prdačky. Musím najít tady, ne, to je, jo, ano, tady je. Tak. Jasně, že to hrál s pedálama, hrál jsem s pedálama a je to prostě super, je to jako mnohem lepší, no. Líp se mi třeba kontrolovala brzda, mnohem líp, než tady triggerem na gamepadu. Ale zase, jako teď vám to jenom říkám a samozřejmě to je jenom jako taková, ani ne výmluva, ale prostě jako něco, co jste neviděli, ale fakt jsem byl schopný jezdit prostě ty rally, aniž by jsem se vysekal a kolem druhého místa, třetí, druhý místo, na bedně to šlo. A první zatáčka a už jsme v hajzlu. Tyhle, to je dobrý les tohle. Já jí mačkal tu brzdu, škoda. Budu kupovat volant na PC a PS4, pravděpodobně to bude Logitech, ale tady zase replayáci mi tady lámou, aby jsem si koupil Thrustmaster. Určitě sedí Vojta. Pekelný tohle. O, kruci nám, tam byl nějaký patník blbej.
to je šílená projížka tohle. Zvuky jsou super. Kamera z kapoty je good, ještě tamhle ta taky ještě teoreticky jde. Tady samozřejmě taky docela, tam jsem byl přes ty šutříky. Tady je samozřejmě dobrý i to, jak se tady samozřejmě střídá ten povrch. Takže zase jak jinak brzdíte na asfaltu, jinak brzdíte na nějaký šotolině. A kruci, tady jsem to nějak rozhodil celý. 14 sekund zbytečné ztráty. Ta hra je celkem neúprostná v tomhle směru. To byly jen balíky se slámou. Au! To mě štve. Je tam Lancia Delta. Ach jo. Pepe, Rally Příbram jsem dokonce jednou viděl. Tam jsem jednou byl na Rally Příbram. A jednou jsem byl i na Barumce. Máš mi palec, že to je s tímhle pohledem, abych to dal vůbec. A s jakým jiným pohledem? Hardstone moc nehraju, nebo respektive vlastně vůbec, Barošáku, no. Ale jak teď koukám, tak bych asi měl začít. A zkusíme teda ještě tu jednu. A německá rally docela dobrý. Takový ty projížky po tom poli, to není úplně špatný. Tak dash, ten to radikálně celý změní. Oh, wow. To se smeká, to je hrozný. Bacha, barák! No tak to je v pytli. Cože? Tak teď jsem se teda ztratil. Aha, já jsem tam slyšel nějaký hairpin right, jsem slyšel, a ne left. Jsem teda úplně nějak minul. Right
turns to my left on Mount Keepin, rocks on exit. 250 crest. To jsou všude samý šutry. Nazdar Zamere, čau, ahoj, a díky, že přišel. Zase, fuck! Zase někdy. Já teďka už koukám zase do toho chatu, no. Já myslím, že mám něco s autem, no, třeba ty přední kola jsou takový nepoužitelné. To jak můžete jezdit s touhle kamerou, já to nechápu, to. Z téhle kamery vůbec nic nemůžete vidět. Jak tímhle s tím trefíte prostě zatáčku? To to táhne do toho levá. No, můžu zkusit tady jet s klávesnicí, jestli to nějak počkej, jestli to půjde, to můžu vyzkoušet. Můžeme tady dát options, můžeme tady dát controls. Čekatele. A choose preset tady. Keyboard, confirm. Cože? Jo, počkej toho. To je nějaký divný, počkej. Jasně, accelerate Ačko. Proč to je takhle hloupě? To by mohlo stačit tohle. Ne, Ačko, Dčko dám. Tak. Bude to, a nebo to mám dát na tohle, já tam mám na šipky, nebudu tady trapčit. Tak, uvidíme, jak to bude vypadat. Okay, tak takhle ne. Nevarováno po první majita. To je fakt šílený. Na té klávesnici to nejde vůbec. Mnohem lepší na klávesnici. Nazdar, nazdar, ahoj. Petelone. Ne, ne, prostě ne. Dotáhneme to do cíle a... Máme tam tu, já zase nepodívám, já se tady nastavím klasicky, je to bylo, options, controls, tam si máme klasicky preset, Xbox controller, confirm. Teďka jsme píchli pneumatiku. Tady jsme píchli. Můžeme to opravit, tak to vypadá, než to opravíme. A je to. A už to nezatáčí, já mám úplně podělaným ty kola přední. Nejde to. Nejde.